na recenze. Dámy a pánové, vítejte v další epizodě Hodně rychlé recenze. Dneska tady máme aparát Fender Princeton Tone Master. Aparát Fender Princeton je taková klasika klasik. Je to aparát, který je snad skoro nejpoužívanější aparát ve studiích. Prostě taková jako legenda vyloženě. Původně se jedná o lampový aparát, který má výkon 12 W a jeden desetipalcový reprák. Tady ta řada Tone Master je moderní verze tohoto aparátu. V této řadě už vzniklo několik komb, dokonce jsme tady něco testovali. Existuje Tone Master Twin, Tone Master Deluxe Reverb, Tone Master Super Reverb. A teďka k tomu přibylo i tohleto. Čím se to vyznačuje? Tyhle aparáty nemají v sobě lampu žádnou, nic. Je to prostě aparát, který vlastně funguje na bázi digitální simulace. Ale není tam jakoby nic navíc oproti těm lampovým předlohám. Není to jakože digitál, který má v sobě menu a musíte se tam proklikávat věcma. Je to zkrátka věc, která veškerý svůj výpočetní výkon soustředí na to, aby to fakt dobře zachytilo nebo nasimulovalo zvuk přímo tohohle konkrétního aparátu. A není to žádná hračka pro děti, je to jako, nevím, jako jsou prostě kempry nebo fraktály, tak vlastně tohle technologicky je podobná věc, akorát výhoda tohohle oproti těm simulacím jiným je, že tady je rovnou vyřešený i to, že se to vlastně chová jako skutečný kytarový aparát, a to proto, že to je vyrobený ze skutečného dřeva, je to opravdu masivní bedínka, ve které je skutečný reprák. To znamená, že to spojuje vlastně výhody toho digitálního světa a toho světa původního, kde na pódiu normálně byly ještě aparáty, které nějakým způsobem byly slyšet. Co si to přineslo za výhodu z toho digitálního světa? Přece jenom je tam nějaká funkce navíc. A to je možnost přepínat výkon. Je to vlastně, ono to funguje tak, že v tom je Class D zesilovač, který funguje prostě výkonně, je předimenzovaný, myslím si, že má 100 nebo aspoň 50 W v tomhletom aparátu. Ale je tam simulace toho výkonu lampového. To znamená, že vy můžete přepínat výkon od těch, ono to má myslím 12 nebo 15 W a postupně se můžete dostat až k nějakému zlomku vatu po několika krocích. A vlastně to simuluje ten výkon, že to prostě vlastně řeší spíš ty decibely. Při jakých decibelech vy si můžete, je to takový skokový master v podstatě. Vy si můžete nastavit hlasitost tady, můžete si udělat nakřáplej zvuk třeba, který kdybyste jeli při plným výkonu, tak to bude docela nahlas. Ale tady to můžete dát tak, že to můžete cvičit v obejváku o půlnoci a bude to slyšet, ale nikoho to nebude rušit. Ještě je tam jedna výhoda, kterou si to přineslo z toho světa digitálu, a to je ten XLR-kový výstup, který je teda na všech těch aparátech z této řady. Na tom XLR-kovém výstupu buď nemusí viset nic, může to být čistě výstup z preampu, na který vy si můžete navěsit, co chcete. A nebo je tam simulace reproduktoru snímaného mikrofonem, a to konkrétně dva módy. Jeden je simulace snímání mikrofonem Shure SM57 a druhý mód je simulace toho repráku snímaného páskovým mikrofonem Royer. Pojďme si to poslechnout. Začnu tím, že si tady vezmu Fendera Telecastera, což je v kombinaci s Princetonem taková opravdu klasická ověřená kombinace. Nastavil jsem si takový nějaký zvuk, který mi přišel, že dává smysl, nebo který se tak nastavuje prostě na Princetonech, nebo který si nastavuju na Princetonovi, aby se mi to líbilo. Ještě teda samozřejmě, což je i na těch předlohách, je tady reverb a tremolo, ke kterému dostanete k tomu i food switch, takže to můžete zapínat a vypínat. Já tam dám malinko reverbu, malinko tremola a pojďme už hrát. Mě strašně baví na ten aparát hrát, přiznám se asi hned na začátku, já jsem si ten aparát nedávno koupil, takže asi nebudu úplně objektivní, ale zároveň já bych si nekoupil nic, co by se mi nelíbilo, takže zároveň budu upřímnej, jo. Pojďme si teďka poslechnout, jak se od sebe liší ty tři módy toho výstupu XLR-kovýho. To znamená, ještě si zpátky nastavím, jsem to tady nějak rozhasil, nějaký podobný zvuk a prostě si to projedeme postupně. Takže
Když to dám jako výstup mod off, tak by měl jet ven jenom preamp. Takže to zní takhle. Teďka mod 2, což je jakoby ta 57. A mod 3, to je ten Royer, páskový mikrofon. Nechám to na tom Royerovi a pojďme si poslechnout, jak ještě si to rozumí s krabičkama, tadyhle to kombo. Ještě si pojďme poslechnout, jak tady ten aparát zní s kytarou z humbuckerama. Máme tady SGčko, Gibsona, úplně se stejným nastavením, schválně co se stane. Ještě vyzkoušíme zkreslení zase. Podle mě Princeton je charakteristický tím, že má takový hodně průzračný a relativně rovný zvuk v tom nejlepším slova smyslu. Třeba se mi několikrát stalo, že jsem něco točil ve studiu na basu. Prostě potřeba jsem natočit basu a byl tam Princeton a vlastně jsem ho normálně použil jako basový aparát. Protože to má prostě, vůbec nevím proč, jak je to možný, ale má to pevný zvuk i ve spot a má to prostě super charakter i na jiný nástroje než na elektrickou kytaru. Vím, že to hodně používají hráči i jako na steelku, na jiný nástroje. Je to bezvadný aparát k elektrickým pianům, třeba k Fender pianu, je to geniální. Já jsem si to kombo dokonce koupil i, že ho používám s akustickou kytarou, protože to prostě jako není to rovný zvuk, úplně jako ARR-ko třeba, ale je to taky strašně dobře použitelný, protože to je prostě, jak se říká, workhorse. Já jsem z toho fakt nadšený, protože celá ta řada Tonemaster má podle mě hned několik výhod. Za prvý, ty aparáty jsou výrazně lehčí než ty lampové předlohy. Obzvlášť se to teda jako ukáže u toho Twina třeba, který sám od sebe je, nebo ten původní Twin je opravdu nesmyslně těžký, nebo úplně, jako úplně šílený. Tady ta verze Tonemaster váží zlomek toho. Trošku jsem si říkal, když do té řady přibylo tohle kombo, jestli má smysl kvůli téhle věci kupovat Princetona, který není lampový, protože Princeton sám o sobě je vlastně docela malý, relativně lehký kombo. Tak jsem si říkal, tyjo, tady ta věc jako není, to není zas takový, jako taková výhoda, nebo tady to není tolik potřeba. Ještě navíc, tady to kombo nemá v sobě neodymový reprák, ale normálního Jensena, co se dává i do lampových Princetonů. Ale stejně, ten hmotnostní rozdíl je tady strašně velký. A musím říct, že jsem se k tomu, skrz to, že tam je ten normální reprák, ne neodymový, jsem se dostal k tomu, že to vlastně hraje, já snad do toho, že toho Twina mám taky, já tam asi dám taky tenhle reprák, nebo normální neodymový reprák, protože to prostě zní ještě víc jako pevnic, chová se to líp ve zkreslení. No a takže proč bych si koupil tenhle aparát místo, nebo konkrétně jsem to i udělal, proč jsem si ho koupil a nekoupil jsem si lampovej? Není to kvůli ceně, i když teda samozřejmě cenový rozdíl tam je taky určitý, ale je to proto, že tohle se dá fakt používat i při těch tichých aplikacích, případně, že se to dá i mutnout úplně, když třeba hrajete do in-earu nebo něco. A zvukově se to chová vlastně identicky, bych řekl. Rozumí si to s krabičkama, má to prostě, plní to strašně dobře svoji funkci a je to bezúdržbový, je to prostě nelampový aparát.
Takže za mě je to fakt úplně parádní koncepce a doporučuji si na to zahrát. Čau.